Karlovy Vary, Tuhnice, bývalá vodárna. Objekty, které se doslova rozpadají, jsou prázdné desítky let. Tahle říční vodárna v podstatě přestala fungovat s tím, jak se otevřela centrální vodárna pro Karlovy Vary v Březové a Stanovická přehrada. Od té doby se ten provoz utlumoval a ještě nějakou chvíli tady byly aspoň nějaké kancelářské prostory, ale už několik desítek let ten areál v podstatě jenom chátrá, je to vidět i na stavu těch budov. Tak areál bývalé vodárny, nebo takzvaný meandr, je dlouhodobě nevyužívaný prostor, který je využívaný jenom z části, z té strany na západ, a my bychom rádi tento areál postupnými krůčky a za rozumné finance proměnili v takový relaxační, oddychový, pobytově sportovní areál. Až dosud tento areál obývali hlavně bezdomovci a s tím byly problémy. Měli jsme samozřejmě poměrně problémy jako s každou opuštěnou stavbou, s tím, že se nám tady shlukovali bezdomovci a jiné takové zvláštní živly, což občas vedlo k požárům a podobně. Určitě to nebylo bezpečné ani pro ně, ani pro ten areál. Město Karlovy Vary ve spolupráci s odborníky vytipovalo z těch několika budov, které se tu nachází, budovy, které už nelze zachránit, které demolujeme. Příkladem toho je právě dnešní demolice jednoho z těch objektů. Pak objekty, které lze zachránit a které bychom chtěli nějak oživit a nabídnout jim nový život. Na tom pracují architekti ve spolupráci s kanceláří architekta města. Zachován bude například tento objekt. Po opravě se změní k nepoznání. A pak jsou tu volné pobytové plochy, které bychom rádi využili právě pro ten relax, sport a takový ten oddychový čas všech generací, rodin s dětma, seniorů, mládeže. Náklady na demolici překročí 2 miliony korun. Obnova areálu bude rozdělena do několika let, takže celkové náklady zatím nikdo nezná. Z Karlových Varů Miroslav Sedláček, Televize ZAK.